Ne. Těžký zápas určitě od začátku a složil ty od konce, tak jsme samozřejmě rádi o tři body. Všichni jsme věděli, že Kladno přijede bojovat, zahajou vlastně všechny zápasy venku, takže to není nic novýho a ukázali kvalitu. No. Myslím si, že půl toho zápasu měli docela tlak a muselo se stát, že budu takhle se odpostát a navíc to dokázali proměňovat proti útoky vlastně ty úhošáce, které jsme vlastně vytvořili. Jsme dokázali připravit boje a to bylo si rozhodující, že vlastně přijde se vakcinovat, když jsme do závěrečný, nebo do závěrečný třetiny, když jsme inkasovali až 75 na 3. Já si myslím, že dneska dobře si střílený výkon a já doufám, že se budeme jenom zlepšovat. Samozřejmě nějaký výročky, kde se nám vždycky najdou, ale já jsem rád, že jsme do toho dneska vmlátili a musím tam určitě všechny pochválit, protože a doufám, že se budeme opravdu dobře.